Tak děkuju, že jste přišli a na přednášku a doufám, že potom i diskuzi o antisemitismu nebo o tom, co jsem nazval proměny českého antisemitismu ve 20. století. Vlastně bych se docela rád dostal až do toho 21., ale přiznám se, že vlastně nejsem dost dlouho zvyklý jako přednášet poslední mnoho let. V podstatě buď dělám vědu nebo tom, co se říká management té vědy, takže se vlastně hrozně málo dostanu k přednášení. A bude to asi podle toho trochu vypadat. Navíc jsem si vzal hrozně velký téma, teď když jsem to po sobě jako četl, co všechno jsem si tak rozmyslel, že by bylo fajn říct, tak je to obrovský, takže berte to spíš jako pár takových poznámek, tezí, možná nápadů k tomu, jak jako přistupovat k antisemitismu, českému antisemitismu, samozřejmě nejenom jak vyplyne českému antisemitismu v tom 20., řekněme, 21. století. Ona ta teze vlastně, která se tak bude prolínat tím celým, už je napsaná v anotaci. To, s jakým způsobem já přistupuju k antisemitismu, jako k určitému jako represivnímu diskurzu nebo něčemu, co ovlivňovalo vývoj sociálních hnutí u nás a v Evropě. A je vlastně velmi úzce spojeno s tím, jak se jednak jakoby modernizuje stát, jak vznikají vlastně národní státy, ten systém národních států, tak jak ho známe až vlastně do dnešních dnů. A možná zároveň taky bude patrné to, jak jsem trošku skeptický vůči termínu nový antisemitismus, ke kterému se snad dostaneme jako úplně na konci, protože se domnívám, že vlastně to nové, nebo aspoň to, co se tvrdí, že je na tom antisemitismu dneska nové, vlastně až tak úplně nové není, že je spíš nová, řekněme, nějaká sociální, politická, ekonomická konstelace, ale ty základy, vlastně se domnívám, že ve vztahu k tomu antisemitismu přinejmenším pořád žijeme ještě v té spíš v té moderní době, než v té postmoderní, ale to je potom jako na nějakou další diskuzi. A za začátku jenom pár bodů slov o tom vzniku antisemitismu. Asi je důležitý odlišit hned na začátku to, čemu se říká protižidovské mýty nebo stereotypy, od toho, co je vlastně moderní antisemitismus, ať už jako hnutí, nebo teda řekněme jako diskurs, který je právě spojený s tím vývojem národního státu, s nacionalismem a přináleží a je to jednou z podob moderního rasismu. To, co vlastně do té doby určovalo osud židovských komunit, byly, řekněme, nějaké mýty, stereotypy, ať už se jednalo o otravování studen nebo vraždění křesťanských nevinátek a tak dále. Samozřejmě by ten dopad na ty komunity neznamená, že když to nebyl ten rasismus ještě, že byl nějak jako lepší, nebo že ty jednotlivce prostě zasahoval méně, že to o tom, jakým způsobem, jak vypadala vlastně židovská géta ve středověkých městech, asi víte. A o tom, jak se děly pogromy, určitě také. Nicméně to, co je vlastně zajímavé a to, kde pro mě začíná ty dějiny, řekněme, toho moderního antisemitismu, je právě spojeno s formováním populárních sociálních hnutí. Řekněme, že v 19. století, když bychom se koukli na střední Evropu a řekněme na Rakousko, Uhersko, německý prostor, tak uvidíme nějakou v té druhé půli 19. století nějakou vládu v podstatě té liberální ekonomické elity spojené s konzervativní šlechtou, taková koalice konzervativních a liberálních sil, přičemž přinejmenším do těch 70. let 19. století v Rakousku, Uhersku, možná 80. právě převládá a řekněme sílí ta moc jako liberálů a jejich pojetí politiky a vládnutí. Antisemitismus a vlastně hnutí, které se začne tím antisemitismem ohánět, vlastně roste jako jakási opozice vůči vládě liberálů, vůči vládě těch elit. A je to vlastně jeden ze způsobů, jakým tu jejich vládu
činit nelegitimní, jak označit vlastně způsob jejich vládnutí za ten, který jakoby neodpovídá potřebám toho lidu. Čím dál tím častěji se mluví o vládě lidu a respektive národa. Je potřeba si vlastně uvědomit nebo stáhnout tu krizi liberalismu ke krizi, řekněme, takové první velké dlouhé krize ekonomické, ať už teda z začátku zemědělské, potom průmyslové výroby, která se vlastně vlekla, myslím, říká jako vleklá krize od 70. až do vlastně v podstatě konce nebo druhé poloviny 90. let. Samozřejmě záleží taky, o jakém prostoru se budeme přesně bavit. Jak si ze spoda částečně a částečně iniciováno vlastně jako vůdci toho, čemu řekněme v jednoduché podobě řekněme jako národní hnutí, elita toho národní hnutí, nebo respektive to, co začíná jako dít, je označování těch nepřátel jako ať už jako nenárodních nebo dnešním nebo to, co vlastně se vyžije potom ve 20. století, o čem budeme později mluvit, jako kosmopolitních nějakých elit, které prostě nejsou dostatečně jako vlastenecké, dostatečně národní a nemají tu legitimitu k tomu, aby v tom prostoru, který je čím dál tím víc ovládán, vlastně nacionalisty měli vládnout. To, co se vlastně děje jakoby paralelně s tím, jak se jako rozvíjí kapitalistická společnost, nějaké ustavování toho principu národního státu na vlastně jako nových, řekněme, nových základech. Je prostě čím dál tím častěji se mluví o jednotě národa, o jako pokusy první politiky, které vlastně směřují k tomu za pomoci vlastně moderní vědy, která se snaží vlastně označit tu společnost jako jakousi homogenní populaci, kterou je potřeba jako nějak kategorizovat, měřit moderními cenzy a zušlechťovat, když bych použil vlastně Baumanův slovník, ze kterého částečně vycházím. To, o co vlastně čím dál tím častěji jde a to, co se dostává postupně do toho politického diskurzu, byť to vzniká třeba v jiných jako segmentech té společnosti nebo na rovině nějakých jako nějaké vědy právě, ať už je to jako biologie, medicína, tak je vlastně prolínání se toho jako kdyby biologizujícího, jako to přírodo, přírodním vědím vlastně ovlivněného jako pohledu na společnost a vlastně aplikaci tohohle z toho vědění na tu společnost, jakoby populaci, jako celek. Začne se postupně rozlišovat ta společnost na to, kterou vlastně můžeme nějakým způsobem zušlechtit a na to, která je, jak říká právě Bauman, vlastně jako endemicky nešlechtitelná nebo prostě ty její segmenty, které se z té společnosti musí odstranit. Právě už na té rovině té vědy dochází k tomu rozlišení těch ras, které se nějakým způsobem zkoumají, hierarchizují postupně a čím dál tím vlastně častěji právě do velké části této vědy a to, co vlastně vzejde pak moderní eugenika, promluvá i to zkoumání vlastně o židovské společnosti. Je celkem zajímavé, že vlastně spousta z těch prvních jako lékařů, kteří se tím zabývali, byli právě jako židé, kteří sami vlastně jakoby zkoumali a snažili se nějakým způsobem modernizovat i tu židovskou jako společnost a právě nějakým způsobem změřit a nějak vlastně v podstatě velká většina z nich jako patřila k nějaké, řekněme, liberálně měšťanské společnosti,
a jejich cílem nebylo prostě nějakým způsobem nějaká jako represe násilná, ale prostě jako asimilace právě Židů do té celkové společnosti. A tenhle ten vlastně tohleto jako vědění o společnosti se postupně přenáší do slovníku politiků, zejména právě nacionalistů a radikálních nacionalistů, kteří jejich cíl je právě ten ustavení toho národního homogenního státu. A v tom českém prostředí je to patrné už vlastně od nějakých 80. let, řekněme 19. století, kdy tam vstupují jako lidé, výrazně vstupují lidé, jako byl Eduard Greger, tam právě třeba na biografii Gregerově docela hezky vidět, jakým způsobem on právě začíná přemýšlet o společnosti na rovině jako té biologie a jako měření těch ras a takového hodně jakoby extrémního sociálního darwinismu. On jako nedá se označit Greger za antisemitu, spousta jako dalších, oni se třeba těmi Židy ani nezabývali, nicméně jako ta jejich perspektiva pak byla uplatňována lidmi, kteří to na ty Židy aplikovali. To, co je potřeba zmínit jako zásadní věc při zrodu nebo rozvoji antisemitismu, je jako stav a vývoj dělnické třídy a dělnického hnutí, kdy právě od těch 70. u nás řekněme 80. a zejména 90. let 19. století jako sílí dělnické hnutí, které už má poměrně jako jasný program ovlivněný marxismem, aby dochází k mnoha vnitřním pnutím a diskuzím právě ohledně jako marxismu a ohledně vztahu právě k tomu, co je národní identita. Tak je to bráno přinejmenším těmi elitami a těmi vůdci národního hnutí jako jasný jako narušení toho jejich politického prostoru jako neloajální část společnosti, která vlastně nezapadá do jejich programu a které se velmi obávají. A antisemitismus se stane jako jednoznačně jedním jako z prostředků, jakým jako označit právě jako vůdce dělnického hnutí, potažmo celé dělnické hnutí, jako požidoštěle, jako tehdejším slovníkem, jako něco, co právě není lojální vůči národu. Ta požidoštělost je vlastně termín, který se jako velmi vžije a zůstane vlastně přinejmenším celou půlku 20. století jako poměrně jako podpatrná kategorie, pak se to vzhledem k tomu, co se stane a vzhledem k holokaustu, se ten slovník poněkud promění, byť třeba ten cíl nebo ten obsah zůstává podobný. První jako zásadní kampaní, která stlala různé aspekty jako antisemitismu, ať už to bylo to, o čem jsem mluvil, nebo ať už to byly právě jako zájmy těch vůdců národního hnutí, ale právě čím dál tím více jako i těch radikálů, řekněme, kteří vyrůstají spíš nějakých jako maloměstských nebo i později jako nějakého dělnického prostředí, kde se jakby uplatní, řekněme, jako různé zájmy a zároveň se to slije do jeden takový jako do jednoho jako proudu, který vzkypí právě v kampani proti Hilsnerovi nebo něčem, co je známé jako pohanská aféra, případně rituální vražda Anežky Hrůzové úplně na konci 19. respektive na přelomu 19. a 20. století. Na té Hilsneriádě už je právě jako hezky vidět, co všechno vlastně antisemitismus jako dokáže. On v podstatě jako dokázal vstřebat jak různé ještě středověké v podstatě pověry a mýty, které jako posilovalo zejména právě křídlo, jako kdyby to národní hnutí, to řekněme konzervativní, které nějak jako komunikovalo zejména s katolickou církví. Samotná katolická církev v tom byla poměrně aktivní v téhle té době, zasadila se o to, aby tyhle ty staré mýty v podstatě nějakým způsobem dostala znovu ven, aby se staly znovu jako populárními. A zároveň to, o čem se mluví v celé Hilsneriádě, v celé, řekněme, těch dvouleté až tříleté, takové ty
nejtvrdší, nejvehementnější fázi té kampaně, tak byl apel vlastně na jednotu národa. A něco, co se tam, o čem se vlastně dneska málo mluví, protože většinou ta optika vlastně Hellsneriády je jako měřena a posuzována jako očima, řekněme, toho jako Masaryka, že i filmy, nebo i vlastně zkoumání, která se toho kolem toho děla za posledních několik jako dekád, se soustředila v podstatě na roli Masaryka. Daleko méně se mluví o tom, že vlastně dřív než Masaryk a hlavně v podstatě s větším důsledkem na českou společnost se do té Hellsneriády zapojili právě socialisté. A vlastně konkrétně osobně nejdřív Bohumil Šmeral, jako tehdejší už jeden z vůdců studentského hnutí na filozofické fakultě. A od něj v podstatě a vlastně díky němu částečně se celá ta věc pak dostala k Masarykovi a stalo se z ní to, co je do dneška opředno jako spousta mýtů, byť vlastně sám Masaryk, ať už tý jeho tehdejší perspektivy nebo i pozdější jako reflexy Hellsneriády, často jako připomínal, že mu vlastně nešlo o Židy. Vždycky říkal, že vlastně jeho zájmem byl jako nějaký mravní charakter toho českého národa, že to bral v podstatě jako jeho pošpinění, protože vlastně celou tu kauzu ohledně Hellsnera vnímal právě v podstatě jenom jako perspektivou těch církevních katolických, nebo prostě těch křesťanských stereotypů, mýtů a toho, čemu on říkal vlastně jako tmářství. Celou dobu vlastně zůstal přesvědčen o tom až do těch 30. let, až do smrti, o tom, že vlastně zásadní úlohu v tom celém hrála katolická církev, od které on si udržoval odstup a vlastně nabízel v podstatě ten svůj jako politicko-mravní program, který byl právě hodně zaměřen proti církvi. Ta církev v tom vystupovala, jak jsem říkal, ale ve skutečnosti hrála jenom jednu jako a v podstatě dá se říct jako zástupnější roli. Mnohem důležitější právě bylo v té době jako velký zmach právě toho radikálního nacionalismu lidí, kteří se potom soustředí kolem vlastně Klofáče a dalších vůdců tohoto směru a vlastně utvoří národně sociální stranu vlastně u nás z těch stran opravdu, které si zaslouží být takhle pojmenovány. To bylo asi nejzásadnější jako radikálně nacionalistické a antisemické hnutí. Musím rychle dál. Další takový, jako, já se zkusím jako věnovat pár momentům, třeba pak v diskuzi ještě by bylo možné něco konkretizovat, tak budu tak jakoby lehce teď proskakovat tím 20. stoletím a kauzami, které si myslím, že něco pro vývoj toho antisemitismu znamenali a něco na něm změnili někde, kde se objevili nějací noví aktéři a případně nějaké nové zájmy, které byly skrze třeba i ten antisemitismus artikulovány. To v jaké další zásadní období a vzmach antisemitismu je vlastně období let, řekněme 1918 až 20. Etablování vlastně jako Československa, které bylo vlastně spojeno s takovými paradoxními jevy. A jedné straně snaha etablovat vlastně nové instituce toho národního státu a vlastně potlačit i projevy jako různého spontánního násilí, které bylo v té době na konci války a pak prostě mnoho měsíců ještě po ní velmi jako přítomné v tom veřejném prostoru. A na druhé straně, protože samozřejmě ten stát si nárokoval to, že bude on jediný, který bude legitimně a legitimně vlastnit prostředky násilí. A oproti tomu se právě využil antisemitismus zvlášť těch východních územích jak Československa a k tomu, aby byla získána vlastně lojalita společnosti
o které si ten stát nebo respektive ty úředníci a někteří jako vrcholní politici mysleli, že je vlastně ta lojalita toho místního obyvatelstva ohrožena, nebo respektive, že v podstatě jako neexistuje, řekněme, že ta lojalita prostě jako byla chápána, že je ohrožena, ať už to bylo ze strany toho maďarského obyvatelstva na Slovensku samozřejmě, které určitě se netoužilo stát součástí Československa, ale nebo i samotného toho slovenského obyvatelstva, které zase často taky nechápalo, proč a co to je vlastně ten nový československý stát. Antisemitismus i tak, jak se vlastně na jeho podobě podílala elita v Chile, třeba s Lavro Šrobárem, který je dneška brán jako takový jako v podstatě liberál a prosazovatel nebo takový jako hlavní aktér v tom rozvoji toho čechoslovakismu na Slovensku. Je zajímavé, že právě v této době, o které mluvím, je to taky jeden z lidí, kteří se v podstatě i přímo jakoby podílí na některých jako antisemitských kauzách, které na Slovensku jako byly. Obecně to prostředí slovenské a případně podkarpatoruské v téhle době je vlastně jako plné mnohem, mnohem více než vlastně v tom českém, moravském prostředí toho násilí, jestliže prostě v Čechách a na Moravě dochází prostě k různým jako násilným aktům a prostě ať už to bylo jako rabování obchodů, řekněme často obchodů i právě toho židovského obyvatelstva, tak na Slovensku a na podkarpatské Rusy jsou to spíš jako i jako oběti na životech a tam právě jako dochází k tomu, že antisemitismus jakožto jako způsob vyjádření odporu vůči té dosavadní vládě uherské jako využit jako proto, aby byla získána popularita mezi ve společnosti. Je to druhá věc, kromě teda toho, že se ten jako žid objevuje jako nějaký maďaronský žid, který byl odvěký utlačitel toho slovenského lidu od středověku v podstatě až do těch současných dní, tak krom toho, a to je patrné jak v českých zemích, tak na Slovensku, je velmi znatelný antisemitismus jako prostředek právě označení jako dělnického hnutí, vznikajícího komunistického hnutí, jako toho jako nepřátelského, opět jako nenárodního, nevlasteneckého, které ovládají právě nějaké cizí zájmy. Často se právě ty cizí zájmy stávají jako synonymem jakýmsi právě pro židovskou vládu a nějakým pudem vlastně židů pro to ovládnout svět. A dokonce se dá mluvit v období 18-20 o takové kampani, do které se zapojí opravdu jako téměř všechny politické strany. Já to označuji jako kampaň proti židobolševismu, protože ten termín se tam opravdu velmi často objevoval. A mnohem dřív, než se tady vlastně začala jako formovat ta komunistická levice, nebo kdy dostávala nějakou popularitu, tak vlastně už se začaly označovat jako ty první lidé, kteří se třeba vraceli z Ruska a z východních front jako lidé, kteří jsou jako nasáklí tím morem blížícího se bolševismu nebo židobolševismu a někoho, kdo vlastně na koho musí být brán z tohle toho pohledu nějaké zvláštní řídko, kdo musí být pod nějakou kuratelou úřadu. A postupně vlastně tím, jak sílí komunistické hnutí, tak se ta kampaň sílí, zapojí se v ní kromě vlastně socialistických novin a kromě do určitou dobu národně socialistických novin, tak vlastně všechny zbylé jako politické strany u těch národních socialistů to mělo určitá specifika, protože nechci se tady právě zabíjat do důsledků, ale
Národně sociální strana v té době vlastně měla svoji jako radikálně levicovou část, anarchistickou, v čele právě třeba s Vrbenským a Štychovou a dalšími lidmi, kteří tak nějak lavírovali, až nakonec vlastně jako vystoupili ze strany a dostali se do té komunistické strany, už mezi tím vznikly. A vlastně díky tomu sporu vlastně uvnitř Národní sociální strany vlastně došlo i ke sporu vlastně o využití toho antisemitismu. A nakonec se dá říct, že díky tomu vnitřnímu konfliktu se i ty národně sociální periodika vlastně do té kampaně nepustily. Nicméně to, kdo je vlastně v tuhle tu chvíli, to, co je důležité, že se určitým způsobem a do jisté míry, byť krátkodobě, antisemitismus institucionalizuje, ať už teda ve formě, řekněme, nějakého speciálního úředního dohledu a zapojení nějakých represivních orgánů toho státu do stíhání lidí, kteří jsou podezřelí právě z té nelojality a z požidovštělosti, řekněme. Protože taková hlášení se opravdu objevují a není to jenom jakoby záležitost tisku a řekněme nějakého veřejného diskurzu, ale dá se takové věci opravdu najít i v tom interní komunikaci vlastně úřadů. A druhá důležitá věc, byť taky dočasně fungující, je vlastně ustavení jako prvních, řekněme, koncentračních táborů. Ono se tak, neříkám to slovo úplně, že bych chtěl nějak fascinovat tím, byť ten termín v té době ještě nebyl vžitý, i on se objevuje vlastně v hlášení některých úřadů, že je potřeba zavést vlastně koncentrační tábory právě zejména pro Židy z Haliče, kteří vlastně jako prchali před rusko-polskou frontou a před vlastně pogromy, které se tam v té době děly, zejména právě ty roky 18-19, částečně ještě později, ale vlastně jednalo se o tisíce, možná 10 000 lidí, kteří se snažili prchnout přes československé hranice někam do bezpečí a ten stát se tomu pokoušel zabránit a jediným ze způsobů bylo jakýsi systém, který nakonec nebyl, jako, aspoň pokud já zatím vím, jako dobudován v podstatě jako záchytných, koncentračních, tehdejším termínem, táborů, byť samozřejmě ty tábory nesplňovaly asi to, co bychom si dneska pod koncentračními tábory představovali, nebyly likvidační, měly v podstatě jenom jako zajistit to, že se ty lidé jako nedostanou přes hranice dál a dál se mělo v podstatě řešit, co s nimi potom, respektive prvotní cíl byl vrátit je zpět do Polska. A pokud by to nešlo, tak nějakým způsobem dál jako zajišťovat až do doby, kdy to možné bude. Nějaký z těch táborů začaly fungovat, do určité míry se využily tábory pro uprchlíky, které vznikly vlastně už na konci války a přeměnily se v podstatě v takovéhle jakoby židovské koncentrační tábory pro lidi, kteří utíkali právě z té východní fronty. Ta situace, teď nebudu popisovat další 20. léta, to, co by se dalo říct, že vzhledem k tomu, jak se ten stát nakonec, jak se mu podařilo vlastně se etablovat a jako rozvinout, řekněme, tu liberálně demokratickou politiku nebo ten liberálně demokratický systém, který se opíral o tu elitu, ať už prostě kolem Masaryka, Beneše nebo těch státotvorných stran, jako byly právě hlavně sociální demokrati, agrárníci, lidovci a někteří další, tak přinejmenším to, co je jasné, že ten stát jako takový si dál na rozvoji toho antisemitismu nepodílel. Až vlastně do začátku, řekněme, nebo do druhé republiky. Na druhou stranu je potřeba vnímat, zvlášť v druhé polovině 30. let, v tomto kontextu takový něco, co se občas říká, jakoby konzervativní revoluce uvnitř některých těch stran, které se jmenovala zejména uvnitř vlastně agrární strany, jakožto vlastně nejsilnější a nejmocnější jako české politické strany. A tam se dostávají ke slovu čím dál tím častěji lidé, kteří jako mají blízko k takové jako autoritativní pravici, řekněme, obecně ve státě vlastně v druhé polovině 30. let se začínají integrovat i ty vysloveně jako profašistické síly, zejména jako lidé kolem dřívějšího premiéra Kramáře,
a národní demokracie, lidí kolem Stříbrného a jeho vlastně novin, které měly jako velký vliv. Tady ten vliv nebyl ani tak vlastně možná politický, jako ve smyslu nějaké reprezentace politické, nicméně na ten veřejný diskurs měl jako velký vliv, zejména v těch 30. letech. A díky právě jako tomu tiskovému domu Stříbrného, který už vlastně v těch 30. letech velmi otevřeně vlastně hlásal antisemitismus. A říkám to vlastně proto, dostávám se k tomu 38. roku, já v podstatě jako přeskočím, by to možná se zdá být jako paradoxní jako holokaust, protože si myslím, že tam až zase tak jako nic jako nového, zajímavého neřeknu. To, co, proč jsem teď řešil za 30. leta, ten konzervativní obrat, je to, že se často tvrdí v podstatě o druhé republice a zvlášť o tom antisemitismu, a že to byl jakýsi export z toho nacistického Německa. To je něco, co podle mě v podstatě tady vzniklo díky historiografii, která byla jako poplatná v podstatě takovému jako liberálnímu jako mýtu, nebo teda řekněme tomu národnímu jako narrativu psaní historie a jeho jakýsi jako neschopnosti si představit, že by se ta česká společnost sama od sebe vlastně podílela na něčem, z čeho se pak prostě stanou ty hrůzy vlastně druhé světové války a holokaustu. Pravdou je, že už během toho druhé republiky bez jakéhokoliv nátlaku vlastně ze strany nacistických úřadů nebo řekněme teda toho nacistického Německa už dochází vlastně k postupní jako represi té židovské společnosti a Žid se opět stává vlastně někým, kdo stojí za protinárodními zájmy a za jakými spikleneckými zájmy právě uvnitř té republiky a od koho je potřeba se očistit. Ten Žid se stává jakýmsi symbolem národní očisty a začíná se v tomhle směru i jako rozvíjet myšlení o způsobu vlastně nakládání s Židy a s dalšími vlastně ale menšinami v tom kontextu, jaký ho pak známe za té druhé světové války. To ostatní teď jako přeskočím, protože se chci dostat dál a navíc si myslím, že vlastně mluvím dost dlouho na to, že jsem se chtěl dostat až do 21. století. Takže já to budu jako víc poznámkovat. Ještě víc, skočím rovnou do období přelomu 40. 50. let, kde bych v podstatě zase si dovolil mluvit o takové jakoby druhé fázi po tom období 18 až 20, institucionalizaci a zestátnění, řekněme, antisemitismu. Přitom ten vývoj byl poměrně jako převratný od projevu takového jako kdyby až jako filosemitismu ze strany těch českých úřadů a od asi známé jako podpory vzniku izraelskému státu, což se nemusí rovnat nutně jako filosemitismu, ale teď pro zjednodušení až vlastně k tomu co se stane během 51, 52, 50. roku a co je známe jakoby proces se Rudolfem Slánským, nebo proces proti spikleneckému centru, které bylo vedené Rudolfem Slánským. Na tom je asi nejzajímavější to, jakým způsobem, jak jakoby rychle se dostalo jako ven a do toho veřejného prostoru, jak jako rychle vlastně se dokázal ten antisemitismus jako rozvinout, možná i díky tomu, že to bylo takhle krátce po druhé světové války, vlastně ne navzdory tomu, ale spíš jako díky tomu, že právě tady byl jakoby určitý vliv propagandy, která vlastně byla, když bychom to změřili, nejméně jako 7-8 let během, teda řekněme toho období 38-45, a která je vlastně pro tuto generaci dost zásadní lidí, kteří potom
lidí, kteří potom vlastně usedají jako, nebo se stávají elitami i toho Československa vlastně v tom po únorovém období. Opět se vlastně mluví o židovském nebo o židovském spiknutí, explicitně o židovském kosmopolitismu. Tam je v podstatě ten kosmopolitismus v podstatě jakoby využit jako jakási jako protipol, v podstatě internacionalismu, aby se ty dva pojmy nepletly. Kosmopolitismus v podstatě označoval někoho, kdo neměl právě jako vřelý vztah k tomu svému národu, kdo vlastně necítil vlastenecky, že pravý jako internacionalista byl nejprve vlastencem a potom taky internacionalistou někým, kdo takby soucítil solidaritu se s nějakým mezinárodním dělnickým hnutím. Ta kampaň byla poměrně krátká, nicméně jako zanechala za sebou dost jako velké stopy, jednak samozřejmě v tom samotném procesu a v tom, co se a jakým způsobem a jak rychle se právě podařilo dostat ten antisemitismus do veřejného prostoru, tak vlastně v tom, že se už téhle z té době část jak bezpečnostního aparátu vlastně soustředí znova na židovskou populaci jako na něco jako a priorně nelojálního. Už vlastně na začátku 50. let vznikne něco, co se říká akce rodina, později akce generace, v podstatě jakoby stopování jako lidí nebo monitoring lidí, kteří měli slovit toho režimu nebo teda těch té státní bezpečnosti židovské kořeny, a proto vlastně byla ohrožena, ať už ten člověk měl jakékoliv jiné názory, jeho lojalita ke státu. Tato akce vlastně trvá v podstatě až do začátku 60. let, kdy zase v souvislostech, o kterých teď není čas jako mluvit, ale prostě o proměně toho politického režimu a o něčem, o čem se říká tání a nástupu vlastně nových lidí i do těch represivních orgánů, jako policejních, i do té jako kontrarozvědky, řekněme, státní bezpečnosti, tak jako vyhodnocena v podstatě už tenkrát ve 62. roce jako součást právě toho českého stalinismu. Antisemitismus nebo tady ta celá akce je označena právě těmi jako novými lídery za něco, co byl jako pozůstatek stalinismu v tom vnitřním jako státním aparátě, a ta akce je ukončena. Zajímavé je, že mimo jiné se v té době vlastně využívaly docela mocně dokumenty a dokumentace, kterou vlastně zdědil ten státní aparát z toho nacistického období. Takže v podstatě se vzali informace o těch vlastně zbylých přeživších židech, kteří jako ať už přežili nebo neodešli prostě pryč v tom těsně poválečném období. Jednalo se v podstatě o pár tisíc lidí. Ale šlo se poměrně dál a do hloubky. Nakonec tenhle ten svazek, ta akce, která za sebou zanechala obrovskou dokumentaci, měla jako tisíce stran a sledovala vlastně jako opravdu jako tisícovku lidí, tisíce lidí. Nemělo to v té době, protože už jako na konci 50. let nebylo jako jasné, jakým způsobem jako dál tyhle ty materiály využít. Nebyla zde jako politická poptávka potom, aby se dělaly další kampaně typu jako Slánské jary. Samotný vlastně Chruščov v Sovětském svazu potom, co dojde k té kritice stalinismu, tak označí antisemitismus jako právě jeden z jako projevů stalinismu. A aspoň na té oficiální úrovni je už té druhé půlce 50. let kritizován a je tam jako jasná snaha jako potlačit nějaké jako veřejné projevy antisemitismu. Nedá se proto, je podle mě hrozně, ještě o tom možná řeknu větu na závěr, ale je
velký problém. Často se stává, že někteří jako kolegové historici vlastně celé to období 50. až 80. let označí jako za antisemitské, nebo ten komunistický režim jako za antisemitský, a dokládají to právě těmito případy. Samozřejmě jako důležitý vědět a chápat ty kauzy, které byly s tím antisemitismem spojené, a vnímat to právě tou optikou, řekněme, nějaké jako problémy s lojalitou nebo s nějakým pociťovaným problémem s lojalitou té společnosti a to, jakým způsobem se právě v tomto směru ten antisemitismus dal využít. Je to důležité chápat v kontextu nějakého diskurzu bezpečí, řekněme, v úplně nejobecnějším smyslu, a snahy eliminovat až jako paranoidně všechny projevy nějaké opozice nebo nějaké domnělé opozice jako lidí, kteří by eventuálně jako mohli mít právě odporu vůči komunismu, komunistickému režimu blízko. Nicméně jako ten režim jako takový bych byl opatrný jako označit za antisemitismus jako celek, stejně také jako je problém označit celé období těch 40 let nějakým jedním slovem, ať už by to byla totalita nebo cokoliv jiného, prostě je tam potřeba, je to potřeba rozdělit, stejně tak je potřeba vnímat kontext, často se třeba dokládá antisemitismus jako nějakým jako způsobem, jako jakby kulturní kritiky, něco, co ten režim bez pochyby dělal, nechal chátrat jako židovské památky, nepodporoval židovské spolky a tak dále, ale co to je samozřejmě pravda na druhou stranu, když se to vnímá v kontextu celé té společnosti, no tak ten režim se samozřejmě nesnažil podporovat ani žádné jiné náboženské jako kulturní skupiny, a nechal chátrat spousta jiných jako památek křesťanských a tak dále. Jako, takže vnímat to, jako jestli když vezmu čistě ten fakt, že se nechává někde spadnout jako synagoga, tak bychom to mohli označit za akt jakéhosi jako protižidovského zaměření toho režimu. Když potom to vnímáme v širším kontextu, tak je to právě vždycky problém. Stejně tak jako akce, o které mluvím, ať už to byla tato akce Rodina v 50. letech nebo akce Pavouk, které se teď dostávám oklikou, což byla zase akce STB vlastně v 70. a 80. letech, která v podstatě měla úplně jako podobné projevy. Ten režim se opravdu jako až paranoidně snažil jako hledat a předcházet v podstatě nějaké politické opozici. A jedním ze způsobů, jak to dělal, bylo v podstatě jako nějaký monitoring a snaha rozdělit židovskou komunitu nebo ji v podstatě nějakým způsobem asimilovat jednotlivce, snažit se zabránit tomu, aby třeba jednotlivci z té židovské komunity pronikali do nějakých vyšších pater strany nebo toho státního aparátu, protože prostě mít židovské kořeny znamenalo, že ten člověk je přinejmenším potenciálně jako nelojální a potenciální jako sionista, který stojí na straně toho západu a západního imperialismu. Nakonec tato akce s státní bezpečnosti, tato akce Pavouk, která trvala právě nějakých asi 16-17 let od roku 71 až do roku 88, takže v podstatě opravdu celou dobu, celé období té normalizace, tak ty její svazky obsahovaly jako posudky a různý jako různý vyhodnocování osob až 20 000 lidí. Jako vlastně obrovská jako agenda toho státního aparátu nebo teda toho státní bezpečnostního aparátu. Obrovský by se dalo říct jako zdroje, které byly jako do téhle té akce jako věnovány na to, jak reálně vlastně byla ta židovská komunita jako politicky jako neaktivní a jak jako vlastně málo lidí, dá se říct, se zapojilo přímo do nějaké politické opozice vůči tomu režimu, tak to vlastně bylo až jako neuvěřitelné. Teď se skočím zase jakoby pár poznámkám k 90. letům a vlastně už teda k novému antisemitismu pak skončím, nebo bych rád ještě právě nějak jako se vlastně dozvěděl
i od vás, jako, jakým způsobem jako ten antisemitismus se dá ještě chápat. V 90. letech se samozřejmě jako uvolní cenzura a vzniknou jako nové politické strany, hnutí, některé z nich na té okrajové, ale v 90. letech docela slidně se rozvíjící extrémní jako pravici nebo neonacistické pravici. A ten antisemitismus jaksi jako hlásají a mají ho na štítě. Nicméně i v těch 90. letech je to poměrně okrajová záležitost, poměrně rychle i v těch jako hnutích, kromě těla vysloveně jako neonacistického hnutí, ale když se budeme bavit třeba jako o těch populárnějších, ať už jako republikánech nebo pozdějších podobných politických subjektech, tak se vlastně zjistí, že ta židovská karta už nemobilizuje vlastně moc jako k ničemu. Navíc se celkem jakoby podaří v té nové konstelaci jako kdyby, nebo řeknu to jinak, u toho zrodu vlastně Československa po listopadovému jakoby novému režimu, tak on se vlastně sám označil za jako dědice v podstatě toho masarykovského jako kultu nebo té masarykovské první republiky, jehož vlastně součástí nebo jejich součástí bylo právě jako kritika antisemitismu. A tohleto vědomí si myslím, že bylo poměrně jako silné a díky němu i spousta možná subjektů, který bychom čekali, že budou jako s tím antisemitismem nějakým způsobem jako pracovat, tak se tak nedělo, protože prostě to neneslo jako to ovoce nebo to, co se vlastně od toho očekávalo. Mnohem slibnější v tomto směru byl samozřejmě už v 90. letech anticiganismus, o kterém jsem původně chtěl jako mluvit víc, ale asi si k tomu úplně jako nedostanu a o tom srovnání. A později, a to už se dostáváme vlastně do té úplně naší současnosti, uprchlíci, muslimové, jakkoliv je to vlastně paradoxní, vzhledem k tomu jako počtu a velikosti jako z české komunity, tak vzhledem k tomu, co se vlastně jako podařilo udělat z té takzvané jako uprchlické krize v Evropě, tak i tady jako vidíme subjekty, které si jako pohrávají s tím antiislamismem jako v podstatě další formou rasismu. Tady jako vlastně jenom pár poznámek, aspoň k tomu antiislamismu z mýho pohledu strašně jako zajímavý sledovat, jakým způsobem se vlastně něco, co se dá nazvat nějaká struktura, řekněme, toho antisemitského diskurzu, dostává vlastně i do toho jazyka antiislamismu. V podstatě všechny ty jako prvky a projevy, o kterých jsem mluvil, tak jako hlabala, tak se dají vlastně celkem dobře analyzovat i právě v těch jako projevech antiislamismu. Když si člověk vezme do ruky některé guru antiislamismu, kteří byli třeba přeloženi do češtiny a kteří třeba jsou, řekněme, takovými jako intelektuálními guruji té české konzervativní pravice. Ale teď mluvím i o pravici, nejenom jakoby, řekněme, té populistické formy jako SPD, ale mluvím teď o lidech, kteří jakoby mají blízko třeba i k ODS, k liberálnímu institutu, k Cevro institutu, prostě lidi, kteří jako řekněme, se dá označit nějaký jako pravicově konzervativní proud, tak pro ně jsou jako jakýmisi ikony lidi jako Walter Laker, židovský historik, který napsal spousta historických knih o sionistickém hnutí a židovském státu, ale který se teď poslední léta právě zaměřuje na to, co on sám nazývá jakoby krizí jako západu, spojenou právě s neschopností se vymezit vůči islámu a zpracovat tuhletu jako uprchlickou vinu, vlnu. A právě v jeho knížkách se objevuje
byť teda on jako ten židovský historik, o kterém by se třeba čekalo nějaká větší empatie vůči jako projevům jako rasismu, tak naopak vlastně všechny tyhle ty součásti tam jsou zřetelné, ať jsou to právě jako muslimové, jako taková jakoby, jako zvrhlá, dokonce často tam přímo zmiňuje jako sexuálně úchylná jako společnost, která, nebo skupina, která jako usiluje o zničení té západní civilizace, jako je nelojální vůči těm národním státům Evropy. Všechny tyhle ty věci, které se objevily, ostatně o tom jsem sice nemluvil, ale otázka toho sexuálního predátorství byla právě jedna, nebo sexuální úchylky byla jedna s takovým důležitým jako emblemem třeba té Hilsneriády jako kampaně prostě proti sexuálně zvrhlému Hilsnerovi, který byl zástupcem té zvrhlé morálně, sexuálně, biologicky, politicky zvrhlé rasy. A tohle to všechno se vlastně spájí i v tom antiislamismu, aspoň teda v těch, řekněme, teoretičtěji propracovanějších jako projevech, jako jsou právě i ty knihy toho Waltera Lackera, případně třeba aspoň ještě nějaké jméno Emanuel Ottolenghi, italský novinář, kterému tady taky vyšla dokonce v Akademii věd jako obrovská, nebo si publikace, která jejíž jakoby vlastně obsah se dá shrnout jako do dvou věd v podstatě. První věta by byla o tom, jak islám a uprchlíci vlastně ohrožují tu západní civilizaci, a druhá věta, a to je vlastně pointa té knížky, že se na té krizi toho západu právě podílí samotní židé, ale ti židé, ty liberální, případně jako levicoví židé, kteří z různých podivných pohnutek a vzhledem tomu, co on tam přímo jako explicitně popisuje, jakoby sebenenávist těch židů, tak spolupracují právě s těmi muslimy, přestože jako by měli vědět, že budou tou, že budou prostě případně nějakou tou krizí toho, té Evropy a toho západu sami jako smeteni. Tak. A to jsem se dostal vlastně jako posledním bodu z těch, co jsem měl napsaný. Omlouvám se, vím, že to bylo jako hodně chaotický. Nicméně, když by bylo nějaký další nápad nebo něco jako do diskuze, tak možná ještě zkusíme některé ty věci v té diskuzi trošku objasnit. Takže bych ji jako rovnou rád otevřel. No. Vy jste u toho svého projevu jednou jedinkrát použil takové slovo, v souvislosti s tou akcí Pavou, a sice slovo sionismus. Já bych se u něj zastavil, protože ono ne teda jenom kvůli aktuálním důvodům, že tím slůvkem si nedávno jeden socialistický politik docela nepříjemně zasolil, ale ono bylo vlastně docela výrazně užíváno a nadužíváno právě tím minulým režimem, že ano, hodně právě v 70. a 80. letech, ale samozřejmě i po roce 1948, když vlastně se ukázalo, že tady Izrael nebude sovětským klínem vlivu, ale americkým klínem vlivu. A otázka moje zní, čím myslíte vším, že byla dána vlastně to používání toho slova sionismus? Můj názor je, že tam byly vlastně dva důvody. Nevím, jestli se nějak násobili nebo působili proti sobě, ale ten jeden byl pochopitelně ten, že bylo třeba najít nějaké náhradní slůvko místo slova židé a podobně. Existují rozhlasové pořady z doby normalizace, kde právě je účelově pokládána otázka, není to třeba projev nějakého nového antisemitismu, a tam je vždycky řečeno, ne, my proti židům nic nemáme, ale je třeba vědět, že sionismus představuje komplexní ideologii, která slouží zájmům Ameriky a tak dále. Takže jednak tam byla určitě tahle ta motivace, ale potom bych zmínil ještě jednu takovou zvláštní věc, takovou zvláštní kontradikci, která třeba v tom stalinistickém antisemitismu podle mého názoru je. A sice
Já jsem při četbě knihy Šlomo Zanda, jak byl vynalezen židovský národ, tak tam je jeden bibliografický odkaz. A i vlastně je tam citace, a sice z knihy Marxismus a národnostní a koloniální otázka, pod kterou je podepsán J. Stalin. Ta vyšla v češtině v roce 1946 a je to vlastně, jsou to sebrané texty k národnostní a koloniální otázce od Stalinovi od nějakého roku 1913. A právě v jednom tom článku z roku 1913, tak tam je pasáž věnovaná právě židům nebo židovskému národu. Stalin se v tomhle textu, budu teda pro tuhle chvíli předpokládat, že je skutečně autorem toho textu, tak on tam si klade otázku, co dělá národ, nějaký národní kolektiv, národním kolektivem. A říká, sdílení určitého území, sdílení určitého jazyka, sdílení určitého životního stylu, který je daný třeba nějakými výrobními způsoby na daném území a podobně, a nějakou společnou historii. A on říká, v souvislosti s Židy. Přechod blízkým založením kolektivním se v národní kultuře, ta Slovenská republika. Teď jenom bych to rád dokončil. A on říká, vezměte si prostě Žida z Haliče, vezměte si nějakého moderního Žida z New Yorku, vezměte si nějakého lékaře z Vídně a zjistíte, nezdílejí mateřský jazyk, nezdílejí životní styl, to ani omylem, nezdílejí jeden prostor vlastně, takže co z nich dělá příslušníky jednoho a téhož národa? Sdílené náboženství, ale v dnešní době přece zdaleka ne všichni Židé s velkým jsou fixováni na víru předků. Takže co vlastně z nich dělá představitele židovského národa a ne představitele těch jednotlivých národů? Rusy, Poláky, Němce a tak dále. Připadá mi, že vlastně tady je určitá jako sugestce, která je vlastně trošku protikladná tomu, co bylo přítomno třeba v nacistickém nebo v tom tradičním antisemitismu, že vlastně ta židovská identita není něco fatálního, s čím by se ti lidé rodili, že člověk se Židem nerodí, ale že to je věc určité volby nebo určité ideologické interpelovanosti, abych si vypomal jedním takovým termínem. A právě myslím si, že to slovíčko sionismus vlastně naznačovalo tenhle ten moment volby, toho přihlášení se. A možná tímhle s tím by se i jako dalo vysvětlit, že na jedné straně ano, byly určité osobnosti komunističtí, jaksi funkcionáři, pohlaváři, i třeba velmi vrcholoví, dokonce generální tajemní, kteří byli tím stalinským režimem semleti, ale byli jiní, kteří prostě i těmi 50. lety prošli. Spisovatelé, novináři, autorové dějin komunistické strany a podobně. A vlastně od tohohle bych se dostal ještě k jedné věci, a to bude docela vybočení z celé vaší strategie toho vašeho výkladu nebo východiska, protože vy jste vycházel z nějaké sociologické nebo kulturně sociologické analýzy. Já bych jenom připomněl interpretaci antisemitismu psychoanalyticky fundovanou, která zazněla poprvé na jedné pražské přednášce v roce 1937. Jejím původcem je psychoanalytik Otto Fenichel, který tady tehdy působil. On potom emigroval do Ameriky a tam tu přednášku vlastně přepracoval a vydal někdy v roce 1941. Můj názor je, že z téhle analýzy čerpají i Adorno a Horkheimer v dialektice osvícenství, když tam mají pasáž o antisemitismu. Podle téhleté, dneska vlastně jaksi v psychoanalytických kruzích kanonické interpretace, antisemitismus je záležitostí takzvaného návratu vytěsněného ve formě paranoidní projekce. Že prostě člověku jsou vlastně nějaké agresivní tendence, které on jaksi jednak posunuje na vyšší úroveň, že to tedy není v interpersonální rovině, ale třeba v internacionální rovině mezi národy nějaká konfliktnost a případně, když je nějaká vzájemnost mezi národy, budování třeba křesťanské Evropy nebo slovanské vzájemnosti a podobně, tak je to i nějak jaksi z téhle roviny vytěsňováno, ale ta agresivita vytěsněná se do vědomí tlačí, ale ve formě paranoidní projekce a sice na Židy, kterým je pak přisuzováno
všechno to agresivní, hamižné, chamtivé, světovládné, co se vytěsňuje z toho většinového vědomí. Proč o tom hovořím? Protože je to spíš jenom takový nápad, lajkův nápad, jo? Ale vlastně vy jste zmínil, že třeba v současné době ani u těch hnutí, kde bychom třeba z nějakých důvodů konsekvenčních očekávali, že tam antisemická struna bude jaksi rozbrnkávána, tak není, protože to jaksi je zatíženo jaksi tím traumatem z holokaustu. A vlastně zároveň jste zmínil, jak vlastně v rámci třeba islamofobní retoriky je vlastně i třeba přivlastňován ten patos antisemitský. A vlastně říkám si, jestli ten dnešní problém hypotetického nového antisemitismu není vlastně ani spíš než na nějaké takové paranoidní projekci založen právě na nějakém histrionském provokování. Právě takové jako co i kam ještě je možné v té retorice zajít a jestli to nevyprovokuje nějakou námitku pozor antisemitismus. Takže to je jenom taková nezávazná hypotéza, spíš nápad. No. Amatérský, že kolega řekl amatérský a řekl, že již v roce 1941 přepracoval přednášku. Takže to já řeknu fakt něco úplně amatérského, že zřejmě, když se podíváme na vnitřní židovskou kritiku židovství, jako je Bobby Fischer, jako je bratr Nathanael, jako je, já nevím, kdo můj kamarád jeden, který, tak je zřejmě dost jasný, že není dostatečně tam liberální režim u nich uvnitř, aby vznikl sebeočistný proces. K tomu dál ještě řeknu jednu věc, s tou výhradou, že se teďka říká, americký židi utlačují maďarský židi, jo. Takže to je ta jedna výjimka proti těm třem židům, který jste jim nezmiňoval z Haliče. Ale víte, co zafunguje, prosím vás? Přece je úplně jasný, že když někdo vyšle z Haliče do Vídně, tak začne fungovat princip Mišpoche. A o tom existuje vlastní židovský vtip. Tato, co je to Mišpoche, to je k jídlu, ne, to je k blití. To je vlastní židovský. Když chci něco dobře o židech vědět, tak se na to zeptám, nebo hledám židovský, jo, ale neexistuje, protože je to systém dělaný teokraticky a kmenově, jo, tak neexistuje způsob, aby demokraticky se to obnovilo. A tak jako my třeba můžeme se použít, třeba když se hovoří o Číně, zmenšený nohy, velký nos, určitý stereotypy, jo, tak tady prostě veškerá tragédie, celý holokaust, to všechno rozumí, jo, to, čemu se říká holokaust od roku 78, přesně řečeno, jo, tak to je Mišpocha a chucpe. To je celý. My nemáme, my Češi nemáme ani Mišpocha, ani chucpe, tak. A to je celá ta tragédie. Se vším mým poděkováním matematikům, houslistům a lékařům židovským, já nevím, komu, jakým génium a bavičům, a já nevím, co všechno, tak tohle to je úplně jasný. Tak nejdřív zkusme teda nějakým způsobem požádat, nabídnout, že jo, podívat se, co, věřím, že bratr Nathanael už teďka tam bude mít něco o tom, co řekne Netanyahu o Polácích. A zdá se mě, že kdyby někde taky Ostrava řekl to tež o Polácích, tak Poláci není brudnosrání stavla stejně jako Netanyahu, jo, to není žádný izmus. A vůbec už nerasovej. To je všechno, co já k tomu můžu říct, jo. A jinak já si Židů fakt hrozně vážím, ale taky chápu, že ty maďarský Židi jsou nešťastní z toho, jaké masírují ty americký Židi. No. Jako, já bych se tady trošku ohradil, jako, nebo trošku víc, protože já mám pocit, že tohle to vychází z nějakého chápání, kterýmu já mám teda hodně daleko chápat ty Židy jako nějakou skupinu, která je determinovaná něčím, ať už to, co jste označil, nebo čímkoliv jiným. Já si myslím, že dneska jako hlavně neexistuje nic jako nějaká jednotná židovská identita, ze který by se něco takového dalo jako odvozovat. A že trošku to, co říkáte, mě trošku evokuje některé stereotypy, které v podstatě jako byly tomu modernímu antisemitismu taky docela blízko, ať už nějaké jako ze všeobecnění právě jako podstaty židovství a pak už jako jakýkoliv. Jo. Ale reagujete na mě? Ne, teď reaguju tady na kolegu samozřejmě. A na vás jenom krátce a pak bych to třeba ještě jakoby hodil dál, ať nemluvím jenom já. Vy jste to zmínil hodně a spousta zajímavého. A já možná přemýšlím, že jakákoliv, i to je moje celá dobrá zkušenost po tom dnešku, ta přednáška byla fakt jako strašně široká. Mnohem zajímavější by bylo asi věnovat se prostě například jednomu z těch problémů, například postojů právě jako těch elit socialistického hnutí, komunistického hnutí v té takzvané židovské otázce. Že to má obrovskou tradici, ten Stalin to podědil
po mnoha teoreticích, který mu jako předcházeli, on to opravdu napsal, jo, tu studii. Dokonce se dá říct, že ať už na té židovské otázce nebo obecně na národnostní otázce, kde ale vlastně v té době ta židovská otázka se často objevovala jako jedno z těch témat, se vlastně školili jako ty teoretici toho dělnického hnutí a socialistického hnutí jako obecně. Byla to taková jako kdyby škola, ze který vždycky vzešla nějaká studie, která obvykle vycházela z nějakých jako dřívějších a zároveň měla přijít něco nového. A v podstatě Stalin to dostal za úkol od Lenina, dá se říct, jako aby psal to tenkrát někde ve Vídni, že těsně před tou první světovou válkou. Tohle je údaj uvedený přímo v té knize z roku 1946, takže jo, nakolik to... Jo, jo, ne, to sedí a on fakt jako čerpal z toho, čemu se tenkrát říká nějaká autonomistická škola v rámci toho socialistického hnutí a tyhle ty kritéria, které on položil vlastně na tu definici národa, že, nebo to, co vlastně splňuje nějaká společnost, aby byla to jako národní společností, to je přesně ono téma, na kterém on se potom jako ale velmi v podstatě rozešel s tím jako Leninovým konceptem. Tam byla hrozně zajímavý jako právě to, že třeba pro Lenina byla tato jakoby deterministická, nebo to určení, který jako udělal i ten Stalin a příliš jako deterministický. Jo. On vlastně jakoby chápal, no, byť tam byly různý spory a interpretace do dneška, jako toho Lenina jsou jako odlišný, tak dá se říct ze veškerým, ze všeobecněním, že jako Lenin byl mnohem blíž tomu chápat ten národ a národní lidi jako by politikum. Jo. Něco, co vlastně se nedá jako determinovat určitýma faktorama, ať už jako nějakým územím, kulturou a něčím takovým. Prostě pro něj to bylo jako součást nějaký sociální emancipace a projev prostě určitý jako emancipace toho lidu jako ze zdola a artikulace těch zájmů, těch nižších jako složek. A do té doby on to jako vlastně byl schopný, Lenin teďka formulujem, akceptovat a právě kde to nebyl schopný akceptovat, tak tam, kde se z toho stával prostě jenom nějaký determinizující faktor, něco, co teda někoho označil. Já jsem zapomněl Finkelsteina. Finkelsteina, jo. Když jsem vyjmenoval ty tři, který si pamatuju, tak jo. Ale já jenom jako rychle ještě dořeknu. Takže ten rozpor jako mezi určitým jako politickým hnutím, mezi emancipací a mezi jako determinovaností a něco, co právě jako už je souvisí právě jako s rasismem a s nacionalismem, se svým to národního státu. Pro mě třeba teda, přiznám se, jméno Otto Fenikel jako nové, takže v tomhle jako, já znám samozřejmě studie psychoanalytiků, ať už jako Fromovi, nebo prostě potom lidi, kteří z toho určitý míry vycházeli, jako Horkheimer s Adornem a další, ale jako tohle neznám, je to pro mě zajímavé, já jsem si to napsal a podívám se určitě na to, jsem na to zvědavý. V souvislosti bych zrovna v souvislosti s touhle přednáškou zmínil, že před pár lety se tady v Praze konala právě konference jako 80. výročí příchodu to Fenikla do Prahy na 3 roky. A tak vůbec nevím. Zrovna vyšel z toho sborník, který vlastně je na téma zkušenost Ankeny, Unheimlich. A je to vlastně celý se ta diskuze vlastně v té konferenci a v tom sborníku odvíjí právě kolem týhletý pražský přednášky na téma antisemitismu a celý je to věnovaný vlastně tématu antisemitismus, uprchlictví, xenofobie a takže v téhle souvislosti možná... Yeah. Jako pro mě je trošku problém v tom, u těch jako psychoanalytických jako věcí, nebo to, co z toho vychází v tom, že jako na mě i ty jsou někdy vlastně moc jako esencialistický, stejně jako by vlastně z jiný strany, než je ten stalinismus, který nakonec vlastně to, co označujeme jako stalinismus, není Stalin v roce 1913 navíc, jo, ale až ty 40. 50. leta, nebo řekněme 30. 40. 50. leta, kdy jako se naopak v tom Sovětském svaze jako uplatní právě jako velmi deterministický pojetí jako národa, že jo, každý ten národ musí mít to svoje území, konec konců i vlastně historie jako Birobidžanu, což je teďka taky o tom se nedá moc jako mluvit, ale vlastně území, který mělo být právě jako autonomním politickým územím jako Židů, bylo něco, co vlastně vznikalo původně jako z toho leninského konceptu, kdy teda jakoby lidi naprosto podle svobodné volby se mohli jako přihlásit k tomu jakoby hnutí a nějaký výstavbě určitý části toho sovětského svazu až k něčemu právě jakoby v tom stalinském pojetí, co vlastně mělo určovat v podstatě život těch Židů v Sovětském svazu
jako takový. Jo, jakože v podstatě všichni, konec konců v Sovětském svazu, všichni na rozdíl třeba od Československa, měli napsáno jako v pasech, že jsou Židi, ať už se k tomu hlásili jako, nebo nehlásili. To jako naopak ten jako velmi jako esencialistický, deterministický přístup byl patrný až vlastně do těch 80. let. A ten měl kořen právě v tom stalinismu. Ale oproti tomu jsou ty psychoanalytické studie, na mě jsou zase prostě někdy jako esencialistický právě v tom smyslu. Jo, taky vlastně pracují s nějakou jako přirozeností člověka, která jako kdyby jemu nějak jako znitřnila. Prostě mám s tím často problém, byť jsou to hrozně, často hrozně zajímavé věci. Dialektika osvícenství pro mě kdysi bylo jako naprosto úplně zásadní jako čtení a do dneška vlastně se k tomu jako k řadě těch věcí jako nemám problém hlásit. Ale... Já jenom ještě v této souvislosti taková vlastně asociace, ale která to trošku uzavírá do kruhu. Já jsem zmínil, že k tomu Stalinovi jsem se dostal přes Šlomo Zanda. Tam je zajímavý, že on na mnoha místech říká, že vlastně třeba on sám se jako váhá, jestli by se označil za Žida nebo za Izraelce. A pokud si dobře vzpomínám na tu knihu, tak on vlastně spíše zdůrazňuje, že on jako se kloní tomu, aby si lidé z Izraele, aby se nazývali Izraelci. Protože vlastně to slovo Žid vlastně dává do souvislu, že to má určitou historii, která vlastně souvisí s dějinami diaspory. Vlastně. A taky vlastně, když už teda mluvíme o psychoanalýze, tak třeba celá jedna větev toho psychoanalytického myšlení Lacanovská, ta klade právě důraz i na slova vlastně a sílu slov a sílu označení. Takže vlastně, když jako nabízí se vlastně otázka, co některé jaksi Izraelce vlastně vede k tomu, že jsou jaksi nervózní z toho slůvka žid vlastně. Jestli v něm necítí něco, co vlastně s tím antisemitismem vytváří nějakou komplementaritu, nějaké vzájemné doplňování. Možná ve smyslu, jakože to slovo může, ne že musí, ale může plnit nějakou jako funkci jako stimulující pro nějaké ty projekce. Jako tohle ta knížka, o které mluvíte, podle mě vlastně hrozně důležitá, aby ten překlad možná v tom českém prostředí vlastně nebyl tak zajímavý, jako třeba jako překlad jako jiných teďkon těch takzvaných nových historiků, že jo, kam patří vlastně i ten Šlomo Zand, který se třeba víc týkají toho blízkovýchodního konfliktu. Jo? Jakoby, že pro nás je možná tohleto víc téma, ale pro samotnou tu izraelskou společnost, jako byť v roce prostě 2019, je vlastně pořád jako tohle je to vlastně strašně zásadní téma. On tam jako zpochybňuje něco, co se nám zdá být jako už úplně jako mimo náš jako úplně jako staromódní, jakože vyvrací mýty o tom původním jako izraelským židovským kmeni, který teda jako kdyby etnicky jakoby, jo, souvisí celých těch tisíce let, až teda jako se znova usadil v Izraeli a založil tam ten národní stát a on říká, že to bylo jako celý jinak a že ta diaspora vlastně ve skutečnosti... Že tam byl ten proselitismus a že tam bylo to jako míchání těch jako etnik a prostě, že to jako je celý prostě jako postavený prostě na hlavu a že to je součást vlastně toho jako mýtu, toho vlastně jako rasistického mýtu, který stojí a stál a stojí pořád u zrodu národního státu jako Izrael. Prostě to, co se vlastně dneska děje a ono to vlastně v podstatě se dá říct, že to je znova dneska aktuální, protože ve skutečnosti ta, jako dá se říct, že izraelská společnost už byla v mnohem jako reflektovanější dobách. Ve skutečnosti prostě v 60. 70. do určitý míry možná ještě 80. letech už by tohleto pro ní nebylo tak zajímavé. Dneska za prostě vlády současného pravicového, konzervativně pravicového prostě establishmentu už jsou zase zajímavý témata, jako je tohle, protože prostě ten establishment zase využívá tohleto téma k tomu, aby například prostě formuloval třeba ten zákon o tom národním státu, jo, nebo prostě to, co se teď znova jako děje a co má za sebou právě jako tu jako rasistickou, jednoznačně jako rasistickou optiku a to, co prostě oni se snaží, že jako
to obyvatelstvo fakt jakoby znova jakoby rozčlenit. A lidi jako je Šlomo Zan, který mimochodem vlastně vychází z těch jako z té marxistické kritiky, on se k tomu sám jako hlásí. Tak je zajímavý, že se hlásí na určitý pražský autory, že jo? Jasně, jo. A což je taky vlastně... A Miroslava Hruta. No, což jsou všichni vlastně jako marxisti, že jo? V podstatě akorát se k tomu víc neumí hlásit, ale samozřejmě se k tomu nějak jako... někdy se od toho odklání, od těch původních konceptů, ale pro část jakoby tý jako levicový veřejnosti izraelský je tohle to jako velký téma, přesně jako Izraelec nebo jako Žid. A myslím si, že tam tohle to v tom základu to přemýšlení stojí. A jako ten despekt k tomu, ani ne možná strach z antisemitismu, ale prostě právě vědomí toho, že tenhle ten jako mýtus, narrativ jakoby toho židovského národa, který jako je prostě jako takhle jako příšerně esenciální, tam pořád hraje jako velkou roli uvnitř té izraelské společnosti. Ne jako venku, samozřejmě taky v těch antisemitských jako diskurzech, ale prostě uvnitř a to, co se vlastně zase děje v současné izraelské společnosti. No, jsem zase rozpovídal. Ale jako tohle je jako hrozně zajímavý téma. No. Já jsem se chtěl zeptat na něco, co jsem se původně ani tak nechtěl, ale tady jste na začátku řekl, že budete mluvit taky o novém antisemitismu a že nevidíte rozdíl mezi tím starým a novým. Kdybyste to teďka v rychlosti, protože jste se k tomu už nedostal, kdybyste to v rychlosti vlastně připomněl, co jste chtěl vlastně říct v kostce, no tak. Já jsem se k tomu nedostal, já jsem, máte pravdu, trošičku jsem se k tomu dostal, když jsem mluvil o tom sebenenávistném židu nepřímo, protože to je vlastně jako jedno z velkých témat toho konceptu, řekněme, nového antisemitismu, je právě jako součást té kritiky té židovské veřejnosti, evropské židovské veřejnosti vůči sionismu, vůči tomu státu Izrael a aby... je vlastně určitý způsob, jak se s tím jako lidé jako vyrovnávají s touhletou kritikou a vychází z konceptu nového antisemitismu, tak je právě označení jako těch lidí, kteří a těch židů, kteří kritizují jako národní stát a sionismus prostě jako ty sebenávistní. A tam je právě úplně zhmotnělý to esenciální jádro, to je pojetí ty židovské identity jako něco, co jako přirozeně musí být jako národní, že jo, prostě oni musí být všichni a cítit se všichni národně, a když se necítí národně, tak jsou to prostě vlastně uchylové, to se ono čekám úplně jen tak, protože oni z nich opravdu dělají masochisti, oni se nenávidí, jenom je právě trošku taky využívají určitý jako psychologizující jako teze k tomu, aby ty lidi v podstatě tímhle způsobem označili. Ale mluví se hodně o tom zapojení, že o levice. To je to nový, vlastně na novém antisemitismu je to zapojení levice, která dřív měla být jakoby prožidovská, ale prostě protože si vzala na paškál teda jako výlučně, teda dneska aspoň spolehu těch lidí, kteří ten nový antisemitismus hlásají, tak si vzala jakoby Izrael jako svůj takový objekt, do kterého jako sugerují všechny prostě problémy světa a tak dále, jako takový zástupný objekt v podstatě. A oni říkají, že tam jsou ty dneska se hodně používá ten koncept 3D, že prostě oni jako delegitimizují jako Izrael, staví ho pod nějaký dvojí standard, to je to druhý D, prostě jako přece je to ta demokracie, a když chceme mluvit, a chceme kritizovat Izrael jako demokracii, tak ale musíme vidět úplně stejně jako všechny ostatní, což je samozřejmě pravda. A to třetí D je delegitimizace, dvojí standard a demonizace. A že se z nich vlastně jako dělají ty jako novodobí nacisti, kteří akorát se staví vůči tomu palestinskému obyvatelstvu, zejména jako vlastně v podstatě tak, jak se stavili jako nacisti vůči židům prostě během holokaustu. A tohle to je prostě zejména, i když ne výlučně, ale zejména prostě aplikovaný na ty levicové hnutí a oni se z toho snaží jakoby odvodit to, že právě jako se ta levice jako přiklonila k antisemitismu. Je to podle mě v podstatě jako nesmyslný. Samotný ten koncept prostě mimochodem první, kdo ho tak jako formuloval, byl Nathan Sharansky, což možná nevím, jestli na to jméno se říká, ale to je prostě jako velmi konzervativní, nacionalistický izraelský politik,
takové jakoby i výrazný jako pravicový křídlo uvnitř pravicově konzervativního Likudu, který prostě ty teze formuloval a ku podivu z nějakých důvodů, které jsou mi z určitýho, jako do určitý míry jasný, do určitý míry ne, se to tak opravdu stalo koncept, ze kterého dneska vychází v americký jako analytici antisemitismu, evropský, se všichni. Ale jako, jako jeho jádro podle mě je soustředěný kolem toho, kolem kritiky Izraele, která v podstatě jakoby se jako taková má delegitimizovat. Prostě problém je, že aby nespadal pod jedno to 3D, tak bych v podstatě měl problém ten stát kritizovat tak, jak si myslím, že je kritizovatelný. Mimo jiný, že stojí prostě na nějakých jako rasistických principech. Je samozřejmě problém, když řeknu, že národní stát Izrael stojí, nebo národní stát Židů stojí na nějakých rasistických principech, a když zároveň neřeknu jako B, že to samozřejmě není jako výlučný problém Izraele. Jo, jako samozřejmě prostě já vycházím z toho, že ten jako systém národních států, tak jak je dneska ustavený, stojí do určitý míry na nějaký institucionalizaci jako rasismu, a je to prostě, a do dneška to má nějaký jeho konsekvence jednoznačný v těch politikách těch jednotlivých národních státu. Teď se znovu jako velmi projevující právě během té takzvané uprchlické krize například. Ale tak, takže jakoby jako nový antisemitismus jo, tak to je jako jádro a kolem toho oni mluví jako v podstatě o tom, že do sebe ten nový antisemitismus absorboval to všechno jako staré, jo, jako ty mýty, ať už ty středověké, nebo prostě ten starý antisemitismus, jako ten biologizující a tak dál. Ale krom toho konceptu 3D, tak si myslím, že oni v podstatě neřekli, a pro mě problematického konceptu, tak oni vlastně neřekli jako o tom antisemitismu jako nic nového. Myslím si. Tak. No, takže se nás shodneme z hlediska té levice, to většinou propaganda jenom, jo? Že ten koncept nového antisemitismu v tomhle smyslu. Ale co třeba ten arabsko-muslimský svět, dneska tam vlastně skutečně kvete a vlastně zažívá renesanci to, co vlastně vytvořil evropský antisemitismus od konce 19. a začátku 20. století. Tam se vlastně překládají všechny ty díla, tam je největší dneska popíračovo holokaustu, který vychází právě v tom arabsko-muslimském světě. Jo, tam skutečně prostě se součástí ta identity tohoto světa a jeho vymezení se stává skutečně antisemitismus. Klidně. Pardon, jestli můžu. Já teda se přiznám, že tomu pojmu nový antisemitismus jsem rozuměl ne jako antisemitismus znovu, nebo antisemitismus opět, ale že je nějaký kvalitativně nový. Právě měl jsem pocit, že jako tím přívlastkem nový antisemitismus se reaguje na tu možnost těch věcí obrán, těch, kteří brání ty takhle vlastně napadené, jako říct, ale ne, my přece neříkáme tohle, neříkáme, že tím heslem nový antisemitismus se chce říct, že tady jde o nějakou kvalitativně novou formu. A pokud mluvíte o tom arabsko-muslimském světě, tak jsou to skutečně nějaké nové podoby antisemitismu, anebo jsou to... V nových podobách, protože skutečně to svět je... Není to jak bych to řekl, recidiva něčeho, co už známe, třeba jak z Evropy, nebo tak? Ty podoby jsou zcela nový, třeba, nevím, antisemitismus prostě velice bují třeba v Malajzii, v Indonésii, v těchto z těch asijských muslimských zemí. Ale kdybychom analyzovali ten diskurs, vypadá to nově, ta argumentace antisemitická? Ta argumentace sama o sobě ne, ale prostředí to prostředí jsou zcela vlastně něco... Je to přesunuté jinam, ale zajímá mě, jestli to má nějakou novou logiku. Ano, tím, že to má ten nový substrát, prostě to nové obyvatelstvo, které je prostě tam, že antisemitismus tradiční v Evropě je zpět naší evropskou kulturou, ať chceme nebo nechceme, ten se prostě tady vyvíjí. Právě proto se říkal ten nový antisemitismus, že to je třetí historické pojev. Původní údajně byl podle těch, který to byl ten náboženský antisemitismus, pak rasový a potom se údajně stal vlastně antisemitismus evropský nebo západní právě. Jako já jenom si můžu, mně se takhle zdá, jako dva různý jako problémy. Jeden je jako spojený s těma projevama jako antisemitismu v muslimském světě, který já jako absolutně jako nepopírám, ale jako nemyslím si, že je na něm něco jako by úplně novýho. Jo? Jako je to možná nějaká jako určitá jako vlna, která má do určitý míry své jako vysvětlení i samozřejmě v chování jako státu Izrael, protože jako
tam i na těch výzkumech, které se jako dělají i třeba v muslimských komunitách v Evropě, jako je zřejmé, že to není jenom prostě nějaká odvěká nenávist vůči židům, ale že to je jakoby forma, bohužel, že za ní skrytá forma jako politického odporu vůči jednání jako Izraele, a že v dobách, kdy prostě, já nevím, Izrael prostě dělá nějaké svoje jako vojenské kampaně proti Gaze, že je tendence prostě těch antisemitských činů v těch muslimských komunitách prostě desetinásobná, jo? To opravdu vyplývá jako z výzkumů, který se dělají. Ale druhá věc je, že ten nový antisemitismus, ten opravdu se snaží jakoby popisovat tu věc jako kvalitativně novou. A on právě říká, že na něm je to nový, ta spolupráce vlastně těch jako muslimských komunit a v Evropě, jako zejména, on se snaží popisovat tu situaci v jako západním světě, dejme tomu, jo? Jako, takže Evropa, západní Evropa zejména a Spojené státy, takže jakoby spolupráce jako muslimských, ale nejenom muslimských komunit, ještě jako dalších komunit, který se jako hlásí o nějaký uznání jako nových jako emancipačních bojů, ať už to prostě byla jako dřív jako černošská jako komunita ve Spojených státech a další dneska třeba se hodně mluví jako o třeba o tým, já nevím, teď byla kauza Ilhan Omarová, a neříkám to jméno špatně, no doufám. Jo, tak vlastně o tom, že ale že s nima vlastně spolupracují právě jakoby ty liberální a levicový, ta levicová jako veřejnost a zejména právě ty nejhlasitější jsou ty levicoví jako židé, ty sebenenávistní židé, kteří prostě jako spolupracují vlastně na tom jako z pohledu těch lakérů a jiných otonembiů jako na vlastně vlastním zničení. A v tom je právě jako ta novost. Dokonce ve Spojených státech a těch věcí kolem toho je samozřejmě mnohem víc a to hrozně zjednodušuju, ale třeba ve Spojených státech už je zajímavý, že se už dokonce mluví o jako new antisemitism, jo? Jako, že oni už jako dokonce rozlišují, že tady jsme furt pozadu za tím západem, že jo? Tak my tady máme teď řešíme jako nový antisemitismus, ale jako v Americe se už řeší jako nový antisemitismus a ten jsem zatím moc nepochopil, ale v podstatě jde jako o to, že ještě jako kromě těch politických, sociálních hnutí, že už se to dostalo do jako popkultury a oni vlastně analyzují to, jak se třeba prostě ten antisemitismus stává jako určitým identifikačním prostředkem nějakých jako subkultur a jak prostě do hip-hopu třeba jako proniká jako antisemitismus, který je zase spojený právě třeba s kritikou těch jako liberálních amerických elit a velkých jako vlastníků, mimo jiných právě těch nakladatelských a těch jakoby hudebních vydavatelství a tak dále. A prostě teďkon to jedou vlastně jako nový antisemitismus, který tady ještě zatím nemáme. Já jenom ještě, jestli jsme možná měli dvě drobné takové poznámky. Jeden takový konkrétní příklad, na kterým bychom mohli si ilustrovat a nějak jako debatovat o tom, nakolik to je jaksi nějaká propaganda, když se mluví o novém antisemitismu a nakolik ne. Už je londýnský imám přišel s takovým návrhem, aby se Den památky obětí holokaustu přejmenoval na Den památky obětí genocidy. A jeden autor to interpretuje jako, že to je vlastně snaha relativizovat bezprecedentnost holokaustu. Tím, že by se sice řeklo, ano, toto byl historicky nejpotřesnější případ genocidy, ale je to srovnatelné s jinými případy genocidy. A ne, že to je něco kvalitativně zcela odlišné. To je sporné skutečně tímhle způsobem, vlastně takovým skutečně průmyslovým vraždění. To skutečně nemá obdobat, že to je různé. Takže to není, podle vás to teda není nejotřesnější případ genocidy? Je to nejdůležitější nejotřesnější případ, jedině vlastně Shoah, holokaust je skutečně výjimečný, jo? Protože to skutečně byla bezbranná menšina, která byla vražděna skutečně průmyslovým způsobem. Vyrovnání arménské vraždění vlastně v Osmanské říši, na konci Osmanské říši, to bylo velice chaotické a bylo to prostě... A je to podstatné to, že se jedná o průmyslové vraždění? Ano, jednou prostě z nejvyspělejších, co se týče prostě kulturně, průmyslově a tak dále, zemí, jo. Tak vlastně v řadě ohledů je to skutečně kvalitativně odlišné. Dokonce je to odlišné i od nebo prostě od genocidy a Romů vlastně nacistickým režimem, protože byly na prvním místě. Jako to je teda obrovská diskuze, kterou už asi dneska jako nedořešíme. Jenom úplně poznámečku, protože mi to připomnělo vlastně ta poznámka o té jako marginalizaci, řekněme, ono se tak, vy jste to slovo nepoužil, ale ono se to třeba lidé, kteří tady jakoby
řeší ten nový antisemitismus a nějakým způsobem aplikují na české prostředí, tak jedno z takových jako nových antisemitů se snaží označit i Pavla Baršu. Jo, to tady má být jako hlásná trouba jeho akademického antisemitismu. Ale protože se jim špatně z těch textů a z výroku Pavla Barši odvozuje nějaký jako rasový a jakýkoliv jiný kulturní jako a tak dále rasismus, tak to dokazují tak, že on vlastně sice jako není jako rasový, ale že nebo kulturní, ale že vlastně jako marginalizátor, jako že se snaží jakoby spochybnit to jako jedineční utrpení jako Židů, že právě ten problém jako toho antisemitismu jako srovnává s, nebo se ve středu toho té diskuze je to, jestli se právě jako dá utrpení Židů srovnat jako s něčím jiným, a to, co samozřejmě Pavel Barša, stejně jako já, jakoby tvrdíme, že právě potřeba to srovnání, byť to neznamená, že jakoby holokaustu Židů vezmeme nějakou určitou jedinečnost, protože v určitém slova smyslu to samozřejmě jako jedinečná fenomenální událost v fotovkách jako byla, protože prostě takovýhle rozsah samozřejmě to moderního vyvražďování se patrně zatím nikde jako jinde nestalo. To, co vlastně dokázal, jakoby, a to souviselo s vývojem toho moderního státu a nějaké jako technologie a právě i technologie vyvražďování, tak se asi jinde neudálo. Ale to neznamená, že ten moderní stát jinde a jinde jako podobné prostředky jako vůči jiným společnostem, vůči jiným komunitám jako neuplatňoval taky, akorát třeba ne v takovém jako rozsahu. Taky bych vlastně zmínil, že vlastně ta tragédie holokaustu není řešena jenom z hlediska právě to, že se událo takovýhle průmyslový vraždění, ale jakože to je vyvrcholení tisíciletého osudu tragického Židů. Tady prostě toho součástí evropské kultury je antisemitismus, jo? A vlastně tragicky to vyvrcholilo tímhle způsobem. Jasně, ale jestli na základě tohle, protože jsou v různých koutech světa minority, které dlouhodobě byly vystaveny nějakému útlaku a třeba... Ano, a byly samozřejmě genocidy a byly jsou a bohužel asi ještě nějak dlouho budou, ale to neznamená, že by byly skutečně srovnatelné právě s tím, co se stalo vlastně evropským Židům tobě. Jo, té formy a toho prostě rozsahu a toho vůbec způsobu, tak jak to bylo. Takže jako vlastně ten návrh přejmenování Dne památky obětí holokaustu na Dne památky obětí genocid považujete vlastně za cestný? Nepovažuji to za vhodný a za citlivý. Mm-hmm. No, protože určitě, kteří jsou třeba potomci těch přeživších. Jasně. No. A myslím si, že Evropa by sama měla vědět, že prostě ta evropská kultura, na kterou jsme všichni tak strašně hrdí, v řadě ohledu máme být na co, ale taky vlastně v některých věcech máme prostě něco takového, co nikde jinde skutečně nemají takovou strašnou vinu. Prostě musí ten holokaust pořád utašovat, zůstat tím momentem a pořád nás musí ty duchové, těch 6 milionů, nás musí pořád strašit. Je to vlastně logicky za to symbol, to znamená něco odlišného od toho ostatního, ale právě proto to ostatní reprezentuje. V nejděsivější podobě, kam až to nejděsivější může vlastně dospět. Nic dosud vlastně podobného jsem vlastně nedospělo. Jo? Byly různé genocidy, ale prostě ne takhle strašlivé podobě. Já to vůbec jako nechci, to je škoda uzavírat, protože ta diskuze je jako hrozně zajímavá, důležitá, jako si myslím, že ty vaše pohledy jsou nicméně jako vlastně do určitý míry jako kompatibilní, jo? Že to není jako úplně buď být jako empatický nebo neempatický vůči jako Židům a jako jejich utrpení během druhé světové války, anebo prostě se snažit jenom srovnávat tu genocidu a ten holokaust s jinými formami genocidy. Myslím si, že bychom se podle mě třeba tadyhle, že cítím, že tam je jako potenciál jako velký jako intelektuální a prostě teoretický, že by se to dalo jako najít nějaká průchodnost těch pohledů, nicméně je fakt, že těch diskuzích, kterých jako obrovských, prostě milionových stran textů, který se už o tom napsali, se zatím ta shoda úplně jako vhodná jako podařit nenašla a ani na té levici a bylo by skvělý, kdyby se to třeba podařilo třeba vám. Tak jo, ale děkuju nicméně za pozornost a za pěknou jako diskuzi.